Takže on dobře začal, jo? On takový velký. Tady je. No děj, a už jsem tam. Ty jsem vzal srandu. Tam mi bude. Papa. Andra. Jdeme ven. Další, další. Pojďte.
koukej. Ty krásovej plodí. Ježiši! Thank you.
takhle to stále tam, jo, brzda je mi tady na hnízdu. Marinka tam běhá u toho velkého stromu. Dívej. Zdenku. Kočka.
is like speak backwards to your tortoise. Speak backwards to your tortoise, your tortoise will grow. And then what he's actually doing is when she goes to work, he's switching her tortoise to a slightly bigger one. Uh-huh. Ty už mají být zimní spánek, ne? Ani. Pojď se podívat, tady je lev, pojď sem. Thank you.
Aby tě slupla, ty konečně něco činilo. Ne, kamaráde, ne, cvakej. Ještě? On otevřel fakt musu. Já bych chtěla vidět, jak má nafouklej ten bar. Ono nemá moc nafouklej teda. Vidíte, jaké má blány? Ano, vidím. Který se skládá tu rybu. Kdyby? Je moc hodný, nebo jsem už šahla na hodně. Já se nevím. Co má kupinu kopru? Co má kopru? Rok stojí na jedný noze? Jo. Co? A to oni tlačci dělají tyhle. Jednu má skrčenou. Ten je pěkný, takový malý. Teď má to modré. Ale je pěkný. Takový malý. Tam je to, že to může zanávat. Tam je to, že to může zanávat. Teda, díky. Je tady, že to může zanávat.